den, vítejte u dalšího dílu Středočeských novin a nejprve se podíváme za radními do Čáslavy. Středočeští radní vyrazili na pravidelnou cestu po kraji. Tentokrát byla cílovou zastávkou Čáslav. Právě zde se nacházejí instituce a firmy významné nejen pro místní obyvatele, ale i pro celý region. Společný program středočeských radních začal před základní školou v Suchdole u Kutné Hory. Právě zde byla po 4 letech opravena klíčová komunikace, která nově disponuje i bezpečnostními prvky. Dobré bezesporu je, že se s tím dohromady rekonstruovala i kanalizace a různé jiné rozvodné sítě, protože všichni víme, jak to chodí, když se udělá nová silnice, za rok se přijde, bourá se silnice. Další zastávkou byla základna taktického letectva armády České republiky v Čáslavi, která patří nejen k významným strategickým místům v kraji, ale i k důležitým zaměstnavatelům tohoto regionu. Pro Středočeský kraj je to samozřejmě podstata, že taková důležitá základna se nachází na území kraje. Pracuje tady okolo 1200 zaměstnanců, samozřejmě tomu je navázána další spousta činností. Do hledáčku radních se dostala i rodinná firma Topol Water, která se už 23 let zabývá výrobou čistíren odpadních vod. Firma je úspěšná i v zavádění nových technologií a má i několik patentů. Tato firma je z pohledu inovace a technologického parku to top tady na Čáslavsku, to, co oni nabízejí, a je to výsledkem českého výzkumu a českých hlav, je naprosto světová špička. Na své cestě nevynechali radní ani střední zemědělskou školu, která získala od Středočeského kraje necelých 60 milionů korun na opravu fasády a učeben. Předposlední zastávkou se stala hasičská záchranná stanice vybudovaná v roce 2016, která je jednou z nejmodernějších v kraji. Závěr programu byl určen diskuzi s občany a se starosty obcí z okolí Čáslavy. David Vilček, Televize Praha. V další reportáži se podíváme do Brandýsa nad Labem, ale nejdříve vám nabídneme přehled krátkých zpráv. Středočeský radní Robert Bezděk se zúčastnil terezínské trizny. Vzpomínková akce u příležitosti 74. výročí osvobození naší země od fašistické hrůzovlády uctila oběti perzekuce a připomněla odkaz všech, kteří neměli to štěstí prožít svůj život v klidu a míru. Vzdát hold mrtvým i přeživším přijeli i nejvyšší představitelé České republiky, primátoři, starostové i mnozí diplomaté. Dlužníci, kterým ještě nebylo 15 let, se možná dočkají oddlužení ze strany Středočeského kraje. Podle šetření je v celém regionu takových dětí pouze 10 a celková částka jejich dluhů činí necelých 600 tisíc korun. Rada kraje bude ještě zjišťovat, zda dluhy dětí do 15 let vznikly i v krajských nemocnicích. V takovém případě by řešila situaci jednotlivá zdravotnická zařízení. Spolek Středočeské vodní cesty dostane na svoji činnost od kraje 200 tisíc korun. Jedná se o výši členského příspěvku zakládajícího člena spolku. Kromě kraje je jeho členem také například Asociace malých a středních podniků a živnostníků. Předmětem činnosti je získávání dotací, spolupráce organizací zaměřených na propagaci regionu a hlavně podpora turistického využívání vodních cest na Labi a na Vltavě. A loděnice v Brandýse nad Labem je po 20 letech opět zprovozněna. Původní stavba měla narušenou statiku a byla pro členy veslařského klubu nebezpečná. Pokusy získat peníze na opravu byly dlouhá léta neúspěšné. Zlom nastal až v srpnu roku 2018, kdy klub získal peníze od Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy a od Středočeského kraje. Původní dřevěná loděnice z roku 1942 sloužila místním veslařům až do roku 1995, kdy na tuto stavbu spadl strom a zásadně narušil její statiku. Od té doby žádal klub dvakrát o dotaci na postavení nové loděnice, ale neúspěšně. Záměr dostal zelenou až v srpnu minulého roku. My jsme začali s tímhle projektem té loděnice někdy v roce 2008-2009 a začali jsme se to připravovat. Potom jsme 4 roky vlastně začali žádat o peníze a bylo to na dlouhý lokte, hlavně tím, že tady jsme všichni dobrovolníci a děláme to dobrovolně. Nová loděnice je oproti té předcházející mnohem větší a nabízí tak mnohem více prostoru a komfortu při manipulaci s loděmi.
A přednost v tom, že je velká, že se nám tam vejdou všechny lodě, což do té před tou rekonstrukcí se nám tam nevešly. Má takový variabilní systém uložení těch lodí, což tam to taky neměla, že to jsou takový výjezdný, posuvný kolejnice, na kterých ty lodě jsou a ta manipulace je pak jednodušší. Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy poskytlo dotaci na tuto stavbu ve výši 3,6 milionů korun. Já jsem velmi rád, že se nám podařilo ten systém upravit v posledních dvou letech tak, že i tyto menší projekty mají šanci uspět. Na financování záměru se podílelo také město Brandýs nad Labem, ale i Středočeský kraj. Já jsem ráda, ale že tady to sami vidíte, že ta individuální dotace ve výši 500 000 korun je malou částí té celkové částky, ale určitě přispěla k tomu, že ten projekt byl dotažen do konce. V současné době v Loděnici působí klub veslování Kondor Brandýs nad Labem, který disponuje 80 loďmi a přibližně stejným počtem členů. Markéta Pospíšilová a David Vilček, Televize Praha. Středočeský kraj chce být jednoznačným inovačním lídrem nejen u nás, ale i v Evropě. Kromě toho, že sousedí s hlavním městem, zároveň disponuje velkým počtem firem zaměřených na výzkum a nové technologie. Právě tato fakta mu poskytují velký potenciál do budoucna. Středočeský kraj má dlouhodobě nízkou nezaměstnanost kolem 3%. Navíc ve výzkumu a vývoji v tomto regionu pracuje přes 7 000 zaměstnanců. Spolu s Prahou tvoří 50% vědecko-výzkumné kapacity České republiky. Tyto a další faktory předurčují Středočeský kraj, aby byl inovačním lídrem nejen u nás, ale i v Evropě. Má Prahu uprostřed, všechny dopravní tepny vedou přes něj. Máme i prostor, kde se může rozvíjet technologický park nějaký nebo nějaký science centrum. A na našem území v minulosti proběhly velké investice do výzkumných center. Podle hejtmanky je potřeba podporovat hlavně malé a střední podniky, které zajišťují stabilitu ekonomiky celé země i v době krize. Ty rodinné, malé a střední dokážou lépe vybalancovat nějakou nestabilitu po nějakou dobu a jsou i takovým tradičním zaměstnavatelem právě ve venkovských oblastech a Středočeský kraj je venkovská oblast. K tomu, aby byl Středočeský kraj jednoznačným a dominantním inovačním lídrem, bude napomáhat Středočeské inovační centrum, jehož úkolem bude propojit úřady, obce, firmy a akademické ústavy tak, aby mohli lépe využívat svůj potenciál. My jsme platforma pro propojení těch informací mezi vědou, výzkum, inovacemi a tím tou privátní sférou. A k tomu je spousta programů, my jich máme na SICu více než 50, které k tomu slouží. Takže tudy chceme jít a chceme využívat tady ty možnosti, které máme. Firmy ze Středočeského kraje, které jsou zaměřeny na inovace, budou moci prezentovat svůj potenciál například na výstavě Expo 2020 v Dubaji. Zde představí například nejsilnější vědecký laser na světě, nový lék proti rakovině prsu nebo technologii na získávání vody z pouštního vzduchu. David Vilček, Televize Praha. Lázně Poděbrady zahájili 111. sezónu, a to velmi slavnostně za účasti hejtmanky Středočeského kraje. Lázně Poděbrady jsou sice jedny z nejmladších lázní na českém území, ale zároveň jsou chloubou Středočeského kraje. Já musím říct, že to je takový klenot Středočeského kraje, jsou to největší lázně, které na našem území máme. Teď jsme právě na 111. zahájení lázeňské sezóny a je to akce, která má svou tradici a Středočeský kraj tradičně podporuje. Zahájení sezóny má vždy pestrý program, stejně tak pestrá je i klientela lázní. Tak my jsme specializováni na léčbu srdce a oběhového aparátu a dále na léčení ortopedických problémů. Provozujeme také dětskou léčebnu, kde se léčí zejména obezitologie a dále nabízíme wellness, pobyty pro firmy. Paní senátorko, co pro vás osobně znamenají Poděbrady? Tak co pro mě znamenají Poděbrady? Poděbrady je pro mě úžasný, významný město skutečně v rámci České republiky, nejen Středočeského kraje. Léčebný pramen byl objeven sice až na počátku minulého století, ale o to rychleji se potom město rozvíjelo a rozvíjí dodnes. To objevení pramenů v Poděbradech samozřejmě výrazně zasáhlo do rozvoje města Poděbrady, zejména urbanisticky, kdy se v těch 20. 30. letech začalo to lázeňské město budovat. To lázně a jsou tady vytvořené podmínky pro setkávání lidí, že se tady odehrává velké množství různých kongresů a odborných akcí. V posledních letech ale město nepřitahuje jen odbornou veřejnost, stává se i významným kulturním centrem. Město Poděbrady hostí Mezinárodní festival filmové hudby Soundtrack, jehož my jsme velkým partnerem a vždycky tady strávíme 4 krásné dny, které plné kulturních zážitků a příjemných setkání.
posledních dvou letech funguje v Lázních i galerie. Sezonu v ní zahajují díla dvou našich významných umělců, Vojtěcha Adamce staršího a Vojtěcha Adamce mladšího. Věra Dušková, Televize Praha. A pozvánkou do Lázní náš pořad končí. Zatím se mějte fajn a příště na viděnou.